vzpomněl, vlastně nás napadlo, když je momentálně velký hlad po příkladech dobré praxe v oblasti chytrého venkova. Vyjet se podívat někam blízko, kde to budeme vidět, ten chytrý venkov už opravdu v akci. Smart Polygon vznikl proto, aby jsme byli schopni ukázat široký laický i odborný veřejnosti, jak fungují různé inteligentní technologie. Máme nainstalované technologie v rámci řízení parkoviště, kamerového systému, bezpečnosti, životního prostředí, dobíjecí stanice na CNG i na elektromobily. A máme to všechno pod jednou aplikační platformou, která to všechno řídí, ovládá a reguluje. Není to jenom o tom, aby to přineslo něco obci, těm starostům, ale je to o tom, aby to hlavně přineslo něco občanům té obce a aby se jim tam žilo lépe a bezpečně. Těch x řešení, která neustále přibývají na Smart City Polygonu v Plzni, byla ukázána v té praktické podobě. Zajímavá tam byla informace o takzvaném Smart City Clusteru, který agreguje všechny možné organizace z celé České republiky, které se tou myšlenkou smartování zabývají. Další zastavení bylo na projektech z programu rozvoje venkova, které v sobě mají také nějakou myšlenku inovací. Byla to farma poblíž Klatov, kde vlastně mladí zemědělci nejenže zápasí s byrokracií celého programu rozvoje venkova, ale našli si v tom i to dobré. Před třemi lety jsme si pořídili malou mléčnou farmu, zrekonstruovali jsme starý zemědělský areál. Tomu nám pomohly i dotace od ZIFu z programu PRV. Něco bylo i administrováno přes místní akční skupinu. Díky dotacím se nám podařilo farmu poměrně moderně vybavit technologiema, že jsme pořídili traktory, cisternu se zapravovačem na kejdu a nějaká další manipulační technika. Dneska je to jako všude o nedostatku kvalitní pracovní síly nebo vůbec pracovní síly. Bez nové techniky by to asi nešlo dělat. Já mám šanci to nějakým způsobem zracionalizovat tu výrobu a dělat ji v méně lidech, což ve finále se projeví i na ekonomických výsledcích. Například jsme viděli úžasnou samoobslužnou dojíčku nějakého si robota, který dojí krávy, což teda bylo velice kvitováno. Dojící robot funguje na principu toho, že přiláká krávu na nějaký chutný krmivo, tam chodí pravidelně kontrolovat, jestli tam něco není, nebo jestli nemá nárok na výdej další krmní dávky. A ten robot jí při té příležitosti tak jako omylem podojí, takže benefit na obou stranách. Ty krávy tam ve finále chodí rády. Dneska už se málo komu chce stávat ve 4 nebo ve 3 a jít do kravína dojí krávy. Pro spoustu zemědělců už je to vůbec jediný proveditelný způsob dojení. Jsou tam i nějaké benefity ohledně hygieny, samozřejmě přehledu při tom stádu o těch jednotlivých dojnicích, výdaji krmy v případně zdravotním stavu. Takže díky tomu napojení na ten software, tak vám dá určitě spoustu benefitů ohledně zdravotního stavu péče o to stádo. Spolu s místní skupinou Úhlava, respektive MASPO Šumaví, jsme se stavili v Klatovech v sídle místní akční skupiny. Opět zajímavá věc, že město Klatovy umožnilo MASce obývat krásné prostory místního kláštera. Působíme v Pošumaví v Plzeňském kraji a zabýváme se hlavně vzděláváním. Spolupracujeme s Českou zemědělskou univerzitou, se Západočeskou univerzitou v Plzni a snažíme se nabídnout tady lidem možnosti, jak se udržet ve své profesi na aktuální bázi vědomostí. Děláme i věci týkající se rozvoje venkova, řemesel a prodej ze dvora pro zemědělce, ale tato exkurze je zaměřená tady na ty smart technologie a chytrý venkov, tak my jsme se snažili tady účastníkům ukázat například projekt Peregrinus Silva Bohemica, který připomíná tradiční propojení mezi Čechami a Bavorskem prostřednictvím poutních stezek a také památky, které jsou podél těch poutních stezek umístěné, ale využívá právě moderní informační komunikační technologie, takže vytváří jednak multimediální portál, kde ukazuje ty objekty, informace o nich, i videa, 3D modely v digitální podobě a ty 3D modely byly také vytištěny na 3D tiskárně z papíru. Jinak realizujeme už druhým rokem dětskou technickou univerzitu. V loni jsme pořídili vybavení z programu IROP, nakoupili jsme zařízení pro virtuální realitu, 3D tisk, 3D skenování, 360-stupňovou kameru a děláme tenhle kroužek a děti se dozví, co to je soustružení na CNC strojích, frézování, robotika, takže
To je zase aktivita, která se snaží je přivést tady k tomu světu techniky. Ve středu jsme vyrazili do městečka Fajung v Bavorsku. Jsou zde úžasné malé firmičky, zaměstnanost tady není problémem, zdá se. Nicméně je tady pořád dlouhodobý trend, že se i tato oblast postupem času vylidňuje. Takže tejší region vsadil na myšlenku, že se stanou jakýmsi technologickým regionem. No, co nás hodně překvapilo, že v malém městečku Fajung 7000 obyvatel je technologický kampus vysoké školy. A to v České republice neslyšel jsem, že by v 7000 městě byl technologický kampus. No a de facto ten vliv má na celé město i okolí. V samotném kampusu jsme viděli prezentace o sběru dat, která mají sloužit k vytipování vhodných lokalit, kde budou umístěny nabíjecí stanice pro elektromobily. Takže nikoliv tady máme místo, sem to dáme, ale je to podloženo prostě dlouhodobým sběrem a interpretací dat. Mě osobně tam zaujalo to, že ta data nemusí kupovat ti realizátoři toho projektu, jak je to u nás obvykle od mobilních operátorů, ale že existuje nějaká cesta, jak data pozbírat návštěv lidí v Google. Zaslouženou pozornost sklidila prezentace o detekci stromů napadených kůrovcem v různých fázích. Opět za využití reakcí moderních inovativních technologií. Někteří účastníci naší exkurze volili právě tu cestu sem i z tohoto důvodu. Nám ukázali zástupci města projekt, který opravdu na velikost 7000 má období, kdy se rozhodly 4 soukromé osoby, spojili síly, finance, myšlenky a vybudovali jakési nákupní centrum multifunkční s podzemními garážemi, s kinem, s dalšími službami. Dokonce k tomu propojili 3 sousední domy, takže lze tam procházet z jednoho domu do druhého. Vyjednali si to s bankou, ten úvěr, která je přímo v tom Fajungu. Město poskytlo pozemek a provozuje ty podzemní garáže plus to přilehlé parkoviště. Neuvěřitelné, že se lidé jsou schopni za dobrým účelem také domluvit a dohodnout a oni tady vlastně ty prostory využívají pro setkávání lidí. My jsme strávili 2 dny s téměř 40 lidí na úrovni starostů, na úrovni předsedů a dalších členů místních akčních skupin. Cílem byla výměna zkušeností jak v České republice, tak ve Spolkové republice Německo. Pochytat co největší množství informací ohledně chytrého řízení města, sdílení vzájemných zkušeností. Pokud jsem měl možnost i teď na závěr komunikovat s účastníky, tak jsem bytostně přesvědčen, že se cíle celé exkurze podařilo naplnit a především jsem si jist, že prostředky vynaložené z programu rozvoje venkova prostřednictvím celostátní sítě pro venkov byly použity přesně v souladu, tak jak mají. Rozhodně se celá exkurze skutečně vydařila. Dost podstatná tady v Bavorsku je ta skutečnost, že se jenom na ty dotace nespoléhají, když jde o rozvoj, ale ty dotace jsou spíš jaksi doplňkovým zdrojem vedle těch ostatních finančních nástrojů. U nás je to trošku opačně, u nás, když se řekne rozvoj, tak je mezi tím rovnítko, rozvoj rovná se dotace, což je špatně. Zvolíme nás to dlouhodobého hlediska, protože pokud v příštím finančním období to už bude o méně penězích a v tom dalším možná už vůbec nebudou, tak jsem zvědav, jak se ten rozvoj v České republice dál bude odvíjet. A bohužel nevidím za těch 30 let od sametové revoluce, že by došlo tak k velkým změnám v tom českém, někdy malém myšlení, což ta exkurze vznikla i s myšlenkou, že nejde o to nalézt zde řešení na naše bolístky, ale spíš pootevřít oči těm lidem, že když se chce, tak ty věci jdou, ale musí se prostě chtít, to je klíčová záležitost. Domluvit se předtím, chceme to, chceme.